Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports je spisovatel Štěpán Javůrek. Dobrý den. Dobrý den. Jste spisovatel. Cítíte se být spisovatelem? Tak cítím se zatím být pořád jako autor knížek, protože asi spisovatel je za prvé ten, kdo se tím živí a za druhý, no pořád mi to ještě jako úplně nejde do pusy, ale zase asi, asi ano, no. Já, no, budu vámi, vydávat si druhou na tom, knížku, tak asi ano. Být vámi, tak se na to budu pomalu zvykat, ale je pravda, že vy jste vystudoval práva. Teď si... Já jsem školu nedokončil, já jsem prožil bouřlivý mládí, který mě hrozně pomáhá při vytváření různých mých příběhů, protože spoustu zážitků můžu použít, což je fajn. Ale studoval jsem práva, ale nedokončil jsem. Pak vy pracujete někde ve strojírenství? Ano, pracuji ve strojírenství od roku 2017, takže, takže obor můj a moje zájmy se trošku rozcházejí, ale ono to zase trošku do sebe zapadá v tom, že ten život je pak takový pestrej, takže není to úplně špatný. Tak a proč vás tady mám? Já vás tady mám hlavně proto, já jsem se snažila sehnat tuhle knížku, já ji nesehnala, tak jsem doufala, že když si vás pozvu, <laughs> že přinesete, takže děkuju, to si dělal samozřejmě srandu. Ale vaše prvotina, e, chaloupky, vy jste ji původně vydal samonákladem. Proč jste ji vydal samonákladem? Tak já, když jsem ten příběh dopsal, tak jsem ho, tak jsem ho ukázal a nechal přečíst pár s svým nejbliž, ne, svým nejbližším pár lidem. A trošku jsem koketoval s myšlenkou, že třeba uděláme pár výtisků pro známé, pro rodinu. A to takhle tak dopadlo, vytiskli jsme 300 kusů, ty jsme de facto rozdali, prodali kamarádům známým nejbližším. Potom se ozvalo jedno infocentrum u nás v Krušných horách, jestli by jsem knížky nedal k volnému prodeji, takže jsme udělali dotisk. A pamatuju si to přesně, přivezl jsem 100 knížek a volali mi druhý den, že nejsou. Takže jsem pak, to byl takový první signál, že asi to téma je určitě zajímavý pro ty lidi v regionu. No a pak už si ten příběh té knížky, teda žil svým životem dál. Než půjdeme k tomu příběhu samotnému, mě by zajímalo ještě, protože já znám tu historii těch prvních těch 100 výtisků, co se ještě stalo. No, to to není, to, to je hrozně jako dlouhá, taková zajímavá dlouhá historie. My jsme prakticky uh, poslali, protože jsme to nikdy předtím nedělali, žádnou zkušenost s vydáváním knížky jsme neměli. Mysleli jsme si, že to zvládneme a, a když jsme pak zjistili, co všechno obnáší vydat knížku, tak asi bychom se hodně přemlouvali do toho jít znovu. <laughs> A my jsme poslali rukopis do tiskárny, aby vytiskli prvních 100 výtisků a oni ho vytiskli v poměru 1 k 1. To znamená, tak jak jsme ho poslali na A4, ho vytiskli. A bylo to pár dní před křtem té knížky. No a ty, ty, písmenka byly tak malý, že se nedali vůbec číst. Takže jsme okamžitě narychlo nechali vytisknout dalších 100, tak, aby ten formát odpovídal. A pro změnu je teda vytiskli, ale vytiskli verzi, která nebyla opravená, to znamená vytiskli to s chybama a před úpravama. A tím, jak přišly ty knížky na poslední chvíli a oni přišli opravdu v ten den, kdy byl křes, tak je ráno přivezli autem, tak my jsme je rovnou dali na stůl do distribuce, tak 100 knížek se prodalo a já, když jsem ji pak večer odevřel, tak jsem zjistil, že je 100 knížek s chybama. A já to jsem, chtěl jsem je brečet a myslel jsem si teda, že se někdo vrátí a s tou knížkou mě přetáhne přes hlavu, protože prostě prvních 100 lidí, kteří si ji koupilo, tak ji mají před tu verzi, která je neopravená, to znamená nečleněný text, chyby v textu a tak dále. Dneska se tomu směju a říkám, že je to vlastně sběratelská edice, Přesně, ale tak. tehdy bude mi mít úplně... jednou velkou cenu naopak. Tehdy mi úplně lehce nebylo teda. <laughs> tak, tak pojďme. No a tak zase to svědčí o tom, že ta knížka není obyčejná. No... Uh... Pojďme tedy k samotnému tomu příběhu. Je to poutavý příběh o obyvatelích kousku světa, na které dopadaly události obou světových válek a všeho, co se v pohraničí dělo. Odehrávající se v krušnorské přírodě, kde lidé vždy žili těžký život a přesto tento kousek země milovali. Proč jste si vybral právě tohle téma? Tak ta inspirace bylo hlavně to prostředí. Občas to bývá tak, že někdo třeba napíše příběh a pak hledá prostředí, do kterého ho umístí. U mě to bylo přesně obrácené. Já jsem přesně věděl, kde chci, aby se ten děj odehrával, ten příběh. Takže inspirací byla, bylo, bylo, byla příroda Krušních hor, konkrétně tahle dvě údolí, kde, kde do roku 1945 byly poměrně velké vesnice, dvě chaloupky a jelení. Takže nejdříve jsem našel místo a pak jsem tam hodně jezdil, navštěvoval jsem ta místa a tam jsem si skládal ten příběh, který teda je fiktivní a odehrává se v těchto bývalých obcích. Takže příběh je fiktivní, takže opravdu jsou tam třeba nějaké reálie? Reálie jsou, reálie jsou světové dějiny, které prostě se odehrávaly. To znamená samozřejmě, že v knížce se popisuje celý ten vzestup toho nacionalismu ve 30. letech, válka, odsun, a tam, tam, a věřím, že sedí data, sedí události a je to prostě popsané tak, jak to skutečně bylo, jak to každý zná. A ten příběh těch dvou hlavních hrdinů, respektive toho širšího okruhu těch hrdinů, je úplně zcela smyšlen. Co se týče samotných jmén hrdinů vašich románových, tak jak je to s těmi jmény? Tak některá jména jsou vymyšlená. A některá, řekl bych, většina příjmení těch takových běžnějších postav té knižky na těch hlavních hrdinů, kteří žijou v těch, v těch obcích, tak jsou totožná s těmi příjmeními, která se tam vyskytovala v historii. Takže já jsem trošku čerpal z různých archivů, zjistil jsem, jaká příjmení se tam v tom regionu a v těchto obcích vyskytovala někteří ty knižní hrdinové mají, mají stejná. Takže už jste to tak trochu naznačil, vy jste tedy seděl někde v archivu, četl jste, ale přeci jenom povídal jste si i třeba s tamními lidmi, nebo s babička vám třeba vyprávěla, jak to tenkrát bylo, čerpal jste i tady tím způsobem? No ono prakticky není moc, můžete narazit na prameny písemný, nebo třeba dneska jsou různý dokumenty, kde, kde lidi popisují, to, co se odehrávalo v sudetech, respektive v pohraničí, ale ty původní obyvatele nejenže odešli z toho regionu a není jich tam moc, ale hlavně tady, tady ty obce jsou opravdu vylidněný a, a zaniklý a ne, nestojí tam dneska prakticky ani domy, to znamená, že ty, ty pamětníci samozřejmě stárnou a já jsem neměl možnost se setkat třeba s někým, kdo se aspoň v, v, těch obcích narodil, i když jednu takovou schůzku mám domluvenou a věřím, že se v nejbližší době uskuteční. Tak musím se o tom bavil, to jsou zaniklé obce, tak jak jste na ně přišel? Tak ona, ta historie těch obcí je docela známá, nicméně dneska, když přijedete zrovna třeba na Jelení... tak. Kde, kde přesně to tedy bylo, nebo kde stály obce Jelení a Chaloupky? Jelení a Chaloupky jsou mezi, když to řeknu geograficky trošku, aby si to uměl představit, třeba kdo není z regionu, tak je to mezi Kraslicemi a Karlovými Vary, samozřejmě na hřebení, hmm. na hřebení hor. Nejbližší města známá, známější jsou Přebuz z jedné strany a Nové Hamry z druhé strany. Vlastně to údolí mezi Přebuzí a Novými Hamry je to údolí, kde stály tyhle dvě vesnice. Respektive oni nestáli ve stejném údolí, oni byli přes kopec, ale je to lokalita je tato. Když jste se tedy píděl po historii různě tady těch obcí, narazil jste na něco třeba, co vás opravdu překvapilo? Protože spoustu z toho jste už asi vyčetl, nebo už jste třeba věděl, a je tam něco, co, co jste vůbec netušil? A... No, mě na, tom, mě na tom nejvíc, já jsem teda příliš nepátral, protože ten příběh skutečně je fiktivní, to znamená, ten, se, ten jsem si stvořil sám, ale já, já když jsem pak to dopsal, tak jsem si uvědomil, že vlastně jako ty jednotlivé osudy lidí se opakují vlastně i v dnešní době, jsou vlastně pořád stejný. To znamená, že samozřejmě ty lidi, kteří tehdy tam žili, obklopovali nějaký jiný události, který asi oni jako malí lidi z hor nemohli ovlivnit a museli se s nimi naučit žít, ale to my dneska musíme taky. Že? Dneska, když přijde pandemie, tak s tím nikdo nic neuděláme a jednou naše, naše vnuci a pravnoci si budou vyprávět o tom, že jsme v takové době žili a museli jsme nějak reagovat. Takže, ale princip je v tom, že ty lidi vlastně chtěli to samé, co chceme my dneska chtěli, chtěli nějakou lásku, chtěli peníze, chtěli prostě normálně důstojně žít. Některý pro tyhle ty lety sny byli schopni dělat třeba i věci, které prostě jsou za morálky nebo i zákona. A princip je v tom, že potom, když samozřejmě se začalo brnkat na takovou tu strunu toho nacionalismu, tak ty charaktery se obnažily a, a ukázalo se, kdo je kdo. A to si myslím, že tak dnešní doba přináší taky. Těch událostí v té době, do které vy jste tedy zasadil ten váš příběh, se odehrála strašná spousta. Kde je klíč, nebo podle kterého klíče vy vybíráte třeba ty jednotlivé konkrétní události, které dáte do toho vašeho románu? Je to těžký a princip je ten, že se nezavděčíte určitě všem. To znamená, že já samozřejmě na, ty, na tu knížku mám reakce, někdo třeba řekne oceňoval bych ten příběh víc rozvinutý, někdo řekne, oceňoval bych, kdyby se tam tohle objevilo a někdo druhý řekne, je zbytečný, aby se mluvilo o tomhle radši. A to je prostě jako vkus každého individuálně a já si myslím, že důležitý je při, při, psaní té knížky ten příběh psát svým způsobem sám pro sebe a nemít v hlavě nějaký očekávání, co, co kdo by chtěl. A to pak každý si musel napsat svůj, aby, aby to měl přesně podle svých představ. Dá se říct, že lidé, kteří žili a dodnes třeba žijí v Krušných horách, že jsou něčím specifičtí? Tak já myslím, že, že obecně každýho z nás ovlivňuje prostředí, ve kterém žije. Jedna věc je to prostředí těch lidí, to zná vztahy lidí, kteří se pohybují kolem nás, ovlivňuje nás rodina, přátelé, spolupracovníci a tak dále. A pak samozřejmě taky to prostředí. Určitě vliv má, pro mě třeba jako prostředí, ve kterém žiju, je inspirace, je to pro mě určitý klid a je to pro mě samozřejmě součást životního stylu. Takže si myslím, že, že ano, ale nemyslím si, že jsou tím jako Krušní hory nějak výjimečný. Myslím si, že Pražáci taky mají svoje specifika, Brňáci a, a, a tak mohli bychom mluvit o každém regionu. Ta kniha má docela dost stránek. Co tam najdeme, tedy všechno? Pojďte ještě nás přesvědčit, proč bychom si měli tuhle knihu pořídit, proč bychom ji měli číst. Tak ta kniha, kniha vlastně, když, když udělám takový průřez tou knihou, tak, tak ten, ten motiv hlavní je příběh dvou hrdinů Čecha, který přichází o pohraničí po první světové válce, a Němky, která v tom pohraničí a v, těch, v, té, v té obci je že celý svůj život. Já jsem dokonce musel začátek té knihy opravovat v tom, že opravdu první Češi do, to, do téhle oblasti přišli opravdu až po první světové válce. Možná, že jich pár žilo někde v nížině, ale na těch horách byli jenom Němci. Tam se první Češi objevili po roce 1918 a přišli tam vlastně do státní služby, anebo někteří dobrodruzi tam prostě přišli do, do, do volných baráků, který tam byly, ale nebylo jich moc. Těch lidí bylo opravdu jednotky. Takže ten hrdina přichází z vnitrozemí po roce 1918. 18, a za ním přichází jeho přítel s rodinou a vlastně žijou. A tak si myslím, že to i bylo s těma původníma obyvatelema v určitý pospolitosti a, a přátelské pohodě. A pak samozřejmě se začíná objevovat ten nacionalismus 30. let a, a ty vztahy do posavat poklidný dostávají samozřejmě zabrat. Takže do toho přichází to, že ten vztah těch dvou hlavních hrdinů Čech, Němka, tomu určitě v té době přáno nebylo, takže tak, to, je taková ta, to je ten hlavní motiv. A vy jste řekl, že tady jste musel ten začátek přepsat, protože tedy ty informace byly pak jiné, ale jak často třeba přepisujete konkrétní, konkrétní slovo? kapitoly a podobně. No, já jsem, já jsem právě, když jsem začal, tak jsem, tak jsem opravil začátek, potom jsem si udělal určitou osnou toho příběhu. Musím říct, že jsem ten konec poměrně jako měl dopředu jasný, jak to skončí. Takže pak už jsem psal opravdu pořád dopředu a už jsem se k ničemu nevracel. A v uvozovkách jsem to napsal na jeden zátah, takže, takže už jsem pak nic moc neopravoval z hlediska obsahu té knihy. Chyb samozřejmě je to to, to, to spoustu, jsem úplně nemyslela, ale takhle tak si to přečtete. Obsahově ta knížka, knížka uh, vznikla vlastně na jeden zátah. Měl jste tedy prakticky v úvozovkách ten scénář prostě v hlavě a jel jste podle Dá, tý, dá se to tak říct. Jak dlouho jste ho tady psal, tu knihu? Ve finále uh, to bylo něco kolem čtyř měsíců. To znamená určitá příprava, uh, určitý, určitý zjišťování těch reálí a potom to samotné psaní trvalo asi čtyři měsíce. No, asi je fajn, že jste tedy hned na začátku věděl, jak to skončí. Tak ono je to jednodušší, když je, když píšete historický román, že, že pokud chcete dodržet to, co se opravdu dělo kolem, tak ten konec je, se nabízí. To, že ty Němci na konci odejdou, to, jak ta válka skončí, to, jak dopadnou ty zaniklé vesnice, to jsem měl výhodu, že jsem věděl a tím pádem o tom konci mám jsem měl představu. A kdy osobně pro vás, jako v uvozovkách, končí ta kniha? Když ji dopíšete, tak ty hrdiny už prostě zkrátka. No, uh, má to dvě roviny. Tenhle ten příběh, uh, taky je to jedna z věcí, kterou, kterou se mnou někdo polemizoval. Já tohle beru hrozně jako s pokorou a jsem rád, že se se mnou někdo o příběhu baví, kdo to přečte. Říkal, že má dojem, že, že ten konec té knížky byl hrozně už jakoby ve fofru a jen tak uh, naznačen, uh, že se mohl více rozvést od suměnců, že se mohl více rozvést ten konec té války ale pro mě symbolicky ten příběh, a teď prozradím teda něco, co bych asi neměl, abych, abych lidi neodradil, ale jeden z těch dvou hlavních hrdinů zemře zhruba ve druhé třetině té knížky. A od té chvíle vlastně už je to, už, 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 ten hlavní příběh jakoby končí a už jsem jenom naznačil to, co se dělo dál. Tak to je z hlediska toho příběhu. ale z hlediska té knížky opravdu ty energie a síly, kterou jsem do toho dal, bylo mraky, ale hlavně takový ty psychický, protože pak, když to začnete psát, tak se s těma postavama stotožníte, prožíváte ty jejich věci opravdu, jinak se to nedá dělat. Takže já, když jsem pak udělal tu poslední tečku a dopsal jsem to, tak jsem byl rád, že to mám za sebou a musím říct, že jsem se od toho jako velice rychle odprostil pryč. Představujete si pod těmi konkrétními hrdiny rumánovými někoho, někoho konkrétního, třeba koho znáte? Jasně, je to pohled? je, to, tak, takhle to dělám. Uh, zaprvé si představu fyzicky ty lidi pro, pro snaší psaní a proto, to, aby jsem udržel tu postavu uh, stejnou v průběhu té knížky, tak u většiny těch hlavních hrdinů mám před sebou konkrétní obličej. A neznamená, ale, ale ne, neříkám to nikde, ne, neříkám to je ten a to je ten, protože ono neodpovídá charakter těch lidí, odpovídá ten v obličej, aby jsem to dodržel. No a pak samozřejmě charakterové vlastnosti lidí, který mě obklopují, se občas u některých postav objevují. Ale, ale sám sebe jsem přesvědčil a řekl jsem si, že o tom nikdy mluvit nebudu, kdo konkrétně je kdo, protože si myslím, že to není fér vůči lidem, který já svým psaním zatáhnu do nějakého příběhu. Čekal jste takový úspěch u chaloupek? No určitě ne, tak, ne takhle. Je taky otázka, co, co, co je úspěch. Já jsem to psal pro sebe, protože je to, já jsem to říkal několikrát a vždycky mi je to trochu proti srsti, ale já jsem si ten příběh psal, protože mě se líbil. A, z hlediska toho, že jsem si představoval ten život v těch horách a tak dále. Takže jako ten motiv hlavní byl můj, že jsem si prostě psal příběh pro svůj pro svůj zábavu, pro svoje potěšení a žádný očekávání jsem od toho neměl. Já, když jsem to psal, tak jsem ani netušil a nevěděl, že se to bude vydávat. Vy doslova a do písmene utíkáte do těch Krušných hor, ne do, do nich vy utíkáte po horách. Já vím, že třeba snad letos máte naběháno už přes 3000 km. Takže no. pomáhá vám i to běhání, jakože třeba si formujete nějak ten příběh, když běžíte, přemýšlíte o knihách? Určitě, určitě. Já, já, když běžím, tak si tak si skládám většinou ten příběh a hodně hodně si tak odehrávám. A, a pak když doběhnu, tak si sednu počítači a něco napíšu. Takže ne, a nejenom, nejenom, knížky, jako já si prostě přemítám o spoustě věcí, to běhání je takovej, jako samozřejmě fyzicky je to náročný a duševně je to relax. A vy už jste to tady naznačoval na začátku rozhovoru, že vy už vy dopisujete druhou knihu, nebo už ji máte dopsanou vlastně, druhou už máte dopsanou. Nebe nad Perninkem. Nebe nad Perninkem je, je dopsaný, hotový, už před prázdninama bude vzdaný do nakladatelství, výjde na konci října, už máme i v obálku, teď už prostě opravdu finšujeme. A pak mám teda třetí knihu, o který zatím nemluvím, ale kterou mám ze dvou třetin hotovou a myslím si, že ji během v září dopíšu ten základní rukopis. A ta teda už, to je úplně, musím se přiznat, že ta druhá knížka, to nevím, nad Perninkem, jako bylo pro mě ještě náročnější než ta první z hlediska toho, že to je takový příběh, který není úplně lehký. A... Opět, ale tam je společný jmenovatel Krušné hory. Ano, Určitě tedy všichni známe Perning. Je to příběh ze současnosti, je to o lidech, kteří prostě se potýkají v životě s různými prostě démony, Uh, problémy uh, u jednoho toho hrdiny, je to alkohol ten problém, u, u té hrdinky hlavní je to spíš takový jako nestabilní rodinný zázemí a, a to, že neví kam patří a uh, zase když jsem se chtěl jako do těch postav trochu ponořit tak, tak to bylo opravdu jako vysilující dal jsem ze sebe do toho hodně a teď tu třetí knížku píšu úplnou veselou hru protože už bych další jako takovýhle vážný téma za sebou psát nechtěl třetí To, že, uh... Tahle první ta vaše se jmenuje chaloupky je tedy v, se odehrává v Krušných horách, to je dost jako zásadní, nebo je to jasné, ale třeba to nebe nad Perninkem, teď jsme tedy uh, zmínili, jaký jsou ty dva hlavní hrdinové, ale i v tomhle případě hrají tam Krušné hory jako nějakou zásadní roli? Hrají oni, já, já úplně nechci přesně tu cestu jejich popisovat, protože to už bych připravoval knížku, ale prakticky uh, ani jeden z těch dvou hlavních hrdinů není z Krušných hor vůbec, každý je úplně z jiné části republiky. A ty životní cesty je zavedou na jedno místo do Perninku v Krušných horách. V oba dva, nebo minimálně ten hrdina, se tam dostanou spíš z donucení, než že, by, než že by chtěli. A potom v tom místě najdou nejenom sebe, jeden druhý navzájem, ale hlavně určitou jako, jako životní rovnováhu a klid. Vy ty Krušné hory máte opravdu proběhané, přiběhané z bodu A do bodu B. Jsou opravdu tak krušné? Když třeba vidíte, jako, protože vy poběžíte brzy po, po krušných hor, krušný horách, po kru, krkonoších, když to třeba srovnáte ty různé hory, po kterých vy běháte, jaké jsou krušné hory? Tak hlavně jsou, jsou, jsou je to sice jedno pohoří, ale já je prostě rozděluji, nejsou stejný. To západní krušnohoří je prostě jiný a myslím si, že výrazně jiný než třeba ten východ těch hor. Já jsem letos běžel z Děčína do Kraslic, přeběh jsem je celý, a, kolik to je kilometrů? No bylo to 205, asi 207, 202, tak nějak. Za přes 200, za pět dní. A uh, musím říct, že, že, že prostě opravdu rozdíl mezi tou východní a západní částí těch Krušných hor, de facto se může říct mezi tou fůsteckým krajatou. a tou, tou v Karlovarském, je poměrně velký. Myslím si, že třeba ty Krkonoše jsou jako jednolitější celek v tomhle tomu. Tak a pojďme, vy už jste taky trochu naznačil teda tu třetí knihu, že to bude taková veselohra, ale i ten děj bude zase... Zasažen do, zasazen do krušní. Ne ne ne. ne, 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 tentokrát ne. Já už jsem trošku chtěl jako taky od toho odstoupit. Je to takový příběh takového kluka, který se narodí do poměrně bláznivé rodiny a je poměrně jako své rázné a odehrává se. Je to taková spíš jako legrace. Je tam spousta myslím si, že já vždycky říkám ze srandy, že až vydám perning, tak se možná naštvou obyvatele perningu, o kterých tam mluvím a který tam popisu, i když je vůbec neznám, jenom, že prostě... Si... A opět tam jsou třeba reálná jména v No, případě. nevím, já to jsem tentokrát neskoumal, tak doufám, že ne, ale může se stát, že někdo někoho si s někým stotožní a pak se tam se mnou někdo nebude bavit. A pak tak říkám, že až vyjde Perning, tak nebudu smět do Perninku a až vyjde ta třetí knížka, tak se se mnou nebude bavit půlka můj vlastní rodiny. Takže, <laughs> tak... Si říkám, jestli jste tu laťku nepostavil příliš vysoko, takhle hned na začátku, že jste tedy vydal chaloupky, dovolím si říct, že dřív nebo později z toho bude bestseller. A teď už se jako od vás bude očekávat, že zase to další, co napíšete, že to bude minimálně takhle dobrý. A teď úplně upřímně je mi to jedno. Já prostě to opravdu, já od toho nemám očekávání a já furt dokola říkám, a je to pravda, a já to jako to, co každému doporučuji, mně se jako žije líp od chvíli, kdy jsem se v úvozovkách smířil se svojí průměrností. Jako. Já vlastně píšu, dávám do toho všechno a, a buď se ta knížka bude líbit nebo ne, ale já už to neovlivním. Já prostě, kdybych psal další knížku a seděl u toho počítače a přemýšlel o tom, jestli bude jako úspěšná jako chalupky nebo nebude, tak by to byla jako cesta do pekla. Vůbec o tom nepřemýšlím. Když bude, budu rád, když nebude. Já jsem si ten druhý příběh zase napsal tak, aby jako se mi v úvozovkách líbil. Mm, uvidíme a vždycky to stejně nakonec je na čtenáři. Ona, ono v tomhle tom je to jakoby čistý, jo. ten marketing je dobrý, samozřejmě tomu pomůže, ale pak nakonec prostě buď to lidi číst chtějí, nebo nechtějí, to už úplně já neovlivním. Je vidět, že jste sportovec, protože i to tempo jste zvolil jako takové poměrně svižné, že ty knihy vydáváte docela jako rychle za sebou. No, tak ono to tak úplně není, protože já jsem chaloupky vlastně tím samo nákladem vydal loni v září, to znamená, dopsal jsem je někdy loni v prázdninách. A v září jsem viděl chaloupky a někdy třeba v listopadu, v prosinci jsem začal psát to nebe nad Perninkem. Tak to máme pořád průměr zhruba knihu za rok. Kniha za rok si myslím, že se jako dá zvládnout. Já myslím, že je důležitý je, je, téma nebo nápad. No? Tak zatím, zatím nápady mám, mám už nějaký nápady na další knížky, takže já si myslím, že to se dá a já si myslím, že to je tempo, jak jedna knížka nebo jeden rukopis za rok, že je takový jako zdravý, že to není zase tak, tak extrémní. To ale ještě není jediný, nebo to jediné, co vy píšete, co vydáváte, vy ještě píšete svůj blog, psí takový blog na Facebooku nebo i na vašich stránkách. Mm, no, tak to je jedna věc, ty, ty, tyhle ty příběhy, to je jedna věc, pak píšu ten Krušnohorský rok, což, což mě baví, protože uh, to je takový zvláštní, že my vždycky chceme všude cestovat a všechno znát a a pak, když se zamyslíme, zjistíme, že, že neznáme ty základní věci kolem sebe. Takže já prostě píšu takový seriál článků, který se jmenuje Krušnohorský rok, a každý týden zjišťuju, jak málo toho vlastně o těch krušných horách a o, o osobnostech, a událostech a sídlech vím. Tak to je pro mě jako strašně fajn, že prostě když člověk něco takového píše, tak se musí zvednout, musí jít někam do knihovny nebo se musí jít někam podívat, tak to mě baví. Takže tomu se docela věnu intenzivně, protože to vydávám jeden článek týdně, to, což je takový tempo, který někdy, někdy, je to náročný, protože ono opravdu se to nezdá, ale já to vydám v pondělí a v pondělí vždycky vydám článek a si říkám, tak to mám za sebou a, pak už v úterý začnu přemýšlet, že mám zase už jenom týden na to vydat další. Takže to, je, to, to, to mě to docela zaměstnává a zároveň mě to baví. No. Kolik hodin má váš den na tím tak přemýšlím? Chodíte do práce? Takhle, můj, můj den má 24 jako váš, to máme všichni stejný. <laughs> já to, to, se mi nechce úplně věřit. že chodíte do práce, píšete knihy, píšete různé bloky, ještě do toho běháte. No, tak... kolik hodin spíte denně třeba? No já spím úplně normálně 6 až 6 hodin, 6 hodin denně, 6, 7, ani se to teda moc nepočítám, ale myslím si to. A dá se to, já si myslím, že důležité je si ten čas jako organizovat nějak, tak nějak. Snažím se o to. A samozřejmě, tak jako základ je, musíte mít tolerantní lidi kolem sebe, a nemyslím jenom rodinu, která samozřejmě je základ, ale i, i v úvozovkách spolupracovníky, kamarády a, a další lidi. No, musí respektovat ten váš režim a ten váš životní styl. Jenom ještě pojďme připomenout, kdy tedy vyjde ta vaše druhá kniha, nebo nad Perninkem, a bude někde nějak třeba slavnostní uvedení té knihy na trh? Knižka vyjde na konci října a určitě křest bude. Zatím, zatím ještě nemáme vymyšleno, kde a kdy. No, kdy je už poměrně jasný, bude to určitě ten přelom října a listopadu, ale zatím, kdo bude křtít knížku a kde se to bude udávat, ještě jasný není. Zůstanete ale věrný tady našemu regionu. Není to o tom, že budete křtít knihu z Krušných hor někde v Praze? Ne, ne, to, to určitě ne. Já teda na, nakladatelství, moje domovský moba je brněnský, brněnský nakladatelství, ale budeme to křtít určitě v Krušných horách. No. Já myslím, že to směřuje trošku do toho perninku, ale nechci předbíhat, protože samozřejmě je taky potřeba domluvit tam s místními, takže ale asi to toho toho okolí bude směřovat. Tak na co se v poslední době nejvíce těšíte? Nebo v poslední době, na co se v nejbližší době nejvíce těšíte? Tak já se těším se na já se tak jako těším průběžně na každý den. Já si myslím, že Uh, je fajn občas třeba večer se tak jako posadit a zhodnotit si, zhodnotit si den a říct si, co, bylo, co se povedlo. To, to se nepovedlo, si moc nepřipomínám, protože člověk by měl být jako pozitivní nebo se snažit o to. Ale a pak si jako uvědom... je důležité vnímat i ty jako negativní věci. Dějou se. Určitě. Můžeme dělat, dějou, že dějou se, nedějou. jasně, jasně, dějou se. A děje se jich právě kolem nás tolik, že spíš je fajn si občas jako říct něco pozitivního. A já, já jsem rád za to, jak to je, za, za to, jak si ten svůj život zatím žiju a těším se na každý den a na to, co přinese. Já vám moc děkuji za to, že jste přišel, že děláte to, co děláte. Těším se, až si přečtu, děkuji moc. No a já jenom ještě připomenu, že 24.9. že běžíte Krakonošovu stovku, což je 100 kilometrů po Krkonoš. Ne nešetříte se. Mám, mám, jeden cíl, vždycky si někdo stanovuje cíl, a já mám cíl, abych to přežil. <laughs> Takže doufám, že se to povede i když to je teda černý humor, ale pak mi jeden kamarád říkal, že kdyby druhá knížka vyšla i Memoriam, že by to taky pro marketing té knížky to by se nebylo špatný. Já se už těším na tu veselou, tak to ještě chvíli vydržte. Takže ať vám to běhá, ať přežijete, ať v pořádku doběhnete. No já se budu těšit zase brzy na viděnou a až si přečtu, tak vám dám vědět, jaký to Dobře, bylo. já vám moc děkuju za pozvání a mějte se fajn. Mým dnešním hostem ve Studio Ponte Reports byl Štěpán Javůrek.